Tak jsme tady v Mořkově. Kluci už to tam krásně rozjíždějí. Tak první snowkiting této zimy. 2022/23. Rovnou cesty, úplně tady tak 30 cm sněhu. Masakr. Fukujem. A jedem. Wow. Jole. Ale boří se to dobře tady. Musí se rozjet, aby se zdržel nad hladinou, jinak se boříš dolů, tyjo. Ale makačka jak prase. To je husté, když potlačím na levou nohu, tak se mi zaboří víc leva. A když na pravou, tak víc prava, že člověk takhle jako se houpe. A ráda už to fouká. Je pozdravíme Lukáše. Čau! Musíš ty nohy vybažovat, co to je mazec. Ti řeknu zlaté 20 cm sněhu. A tak jenom tak na relax teda. A víš, já to beru úplně blbě, jako jo. 9 nebo co, prostě what the fuck. Tak za tohle bych teda fakt 200 nedal za takovou předpověď. Se na to možná přestanu dívat na to beru. Máš fakt lepší tam jít. Má na slepo. Ale paráda, že jsme se zase sešli. Zase po roce. Zdej, čau. To skončilo takhle rychle, ještě ani 12 není a... No a prostě to bohužel nevyšlo. Berme to tak. Tak teda snowkiting zahájen.